Tady je zbytečné, abych připomínal, že jsem byl velmi samolibý. Kdybychom v našem běžném životě nebyli samolibí, neměli bychom prožít. Hráli Kreutzerovu sonátu! To Beethoven. Znáte to první presto? Tak znáte! Ta sonáta je strašný vánět. Právě tahle část. Hudba je vůbec strašlivá věc. Co to vlastně je? Já to nechám. Co je vlastně hudba? Co dělá a proč dělá právě to? Hudba prý povznáší lidskou duši. To je lež, nesmysl. Působí. Strašlivě působí. Ale vůbec ne tak, že by povznášela duši. Nepovznášela. Ani nesnižuje. Ale dráždí. Jak bych vám to vysvětlil? Hudba mě nutí, abych zapomněl na sebe, na svou skutečnou situaci. Přenáší mě do jakéhosi jiného neznámého světa. Pod vlivem hudby cítím něco, co ve skutečnosti vůbec nevnímám, že chápu to, co vůbec nechápu, že mohu to, co vůbec nemohu. Vysvětluju si to tím, že hudba působí stejně jako zívání. Nebo smí. Nechce se mi spát, ale zívám, když vidím zívajícího člověka. Nemám proč se smát, ale směju se, když vidím člověka, který se směje. Hudba mne bezprostředně přenáší do onoho duševního stavu, který prožíval ten, co určitou skladbu komponoval. Duševně se splývám a přicházím z jednoho pocitu do druhého. Ale proč to dělám? To nevím. Vždyť právě autor Kreutzerovy sonáty musel vědět, proč on ten duševní stav prožívá. Musel vést určité jednání a proto ten stav pro ně musel mít svůj smysl. Yeah.
klasického náhle. Ženu jsem nikdy neviděl takovou, jako onoho večera ty. Je rozházené oči. Ten přísný a soustředěný výraz hlubavý hruba. Ten blažený úsměv, když dohrál. Ano, to všechno jsem viděl, ale nepřipadal jsem tomu žádný jiný význam, než ten, že prožívá to, co já. Že jsem jí vytvořil zcela nové, nepoznané city. Večer šťastně skončil a všichni se rozešli. Za dva dny jsem se svou ženou rozloučil a odjel jsem na venkov. Čekala mě tam spousta práce. A také takový... docela jiný život, takový jiný malý svět. Dva dny jsem strávil v úřadě. Od rána až do večera. Druhého dne mi byl doručen ženin dopis. I hned jsem si ho přečetl. Psala... o dětech. Chůvě, o strýci. Ale mimochodem se zmínila také o návštěvě Tuchačovského. O tom, že měl přinést nějaké noty a chtěl hrát a jak ona odmítla. Nevěděl jsem o tom, že by měl Tuchačovský přinést nějaké noty. Myslel jsem si, že toho večera se definitivně rozloučil a proto mě to nepříjemně překvapilo. Thank you.
Vůči ní jsem cítil nenávist, cítil strašlivou! Sebe víc rozpomenou na svůj tehdejší duševní stav. Je to marné. Na co jsem myslel, co jsem chtěl? Nic nevím. Uvědomoval jsem si, že jsem v životě sílil něčemu důležitému a strašnému. Nevím, jestli té důležité věci došlo proto, protože jsem na ní tak absolutně myslel, nebo že jsem to tušil. Přijel jsem domů. Vzpomínám, že jsem za to šel jedet. Dostal jsem se do jakéhosi stavu zvířete nebo člověka, kterému hrozí nebezpečí. Jedná přesně, neukvapeně, ztrácí čas, soustředí se na jeden jediný konkrétní cíl. První, co jsem udělal, je, že jsem si zhul boty a jenom v ponožkách přistoupil ke stěně.
Thank you.